Vítám vás u další Lukášovy minutky, dneska dotáčím opět minutky a dneska 10. Jinak už budu říkat v dalším videu, tak vyrážím do Brna. Jinak dnes, tento den jsem byl vlastně nakupovat v Albertě, byl jsem kupovat ještě Milku a byl jsem samozřejmě na Pokémonech, protože já totiž jsem celý tento týden chodil od 1 hodiny do 3 na Pokémony, abych prostě plnil ty úkoly, jinak už v nejbližší době budu mít Mew, takže určitě máte na co těšit, plus chodím na raidy každý den a hlavně o víkendu se nás čeká Pokémon Community Day, což je nedělu vlastně, se nemělí 15. dubna a bude tam měl by být hlavní Pokémon ovce myslím, a měl by být i double, vlastně teď už to vlastně, a double nějaký bonus, což jenom určitě dozvídeme v dalších videích. Takže se na tady dáme minutka, líbíte, kuče, odeběte, dělte, lajkujte, ahoj!